Jednou stranu. Dejte si ruky nahoru, v bráně. I když kroužíte hlavou. Dopředu, dozadu. Ruce pořád nahoře, budou brány. Dopředu, dozadu. A trochu rychle. Přijáme. Vážíme. Přijáme. Vážíme. A to máme zpřál, děkuji. Přední ruka dělá pořád. Občas tam hodně jdu zadní samozřejmě. Zkuste si ten úhyb s těma činkama. Úhyb, raz, dva, úhyb, raz, dva. Zkoušejte, to budeme dělat teďka. Úhyb, dva údery, jeden. Úhyb do strany, dva údery. Úhyb. To, co děláte s činek, s činkama teďka. Úhyb, raz, dva. Protlačujem, protlačujem. Volně, volně, hraju. Sobě, sobě, protlačuje. Volně, volně, hraju. Kdo jí má? 20. 20. A jedem, jedem dál. Houpí 10. Houpí 10. Tady. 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 T